Tak právě jsme došli kousek od dvojčat do centrálního parku. Beru si dvojčata, je to trošku ze zdálky, tady je mezi nimi to spojení. Kam asi nejvýš nás pustí dneska v 2:30 odpoledne. Lístky se musí zakoupit a oni řeknou přesně, v kolik hodin máme přijít na prohlídku. A dojedu na dvojčata nahoru. A je to monument. Strašně tu řve ptáků, ale žádného nevidím. Ani papouška, ani pňo. Tak zde je malá mešita, blízko dvojčat. No, celkem nepatrná. Mají tady jednu výhodu. Všude takové podchody, že se nedivím, že lidi chodí do kostela, protože se tam aspoň ochladí, jinak tady v parku je hrozný horko. Kuala Lumpurská mateřská škola. Tak tohle je mateřská škola. Že jim není horko. No takhle tady mají všude fontány, stříká jim voda, ale že by to bylo něco platný, tak to nevidím. No a ty děti zřejmě se budou potom zde brouzdat v brouzdališti. Tak jsme zašli na muslimský hřbitov. Je tady hodně prostorný a myslím si, že poměrně dost zdevastovaný. Nachází se blízko dvojčat, kam v 2:30 půjdeme. Tak tenhle ten hrob vypadá poněkud honosně. Zabereme si, aby si diváci mohli také něco přečíst. Čte se to takhle obráceně. Ten vypadá hodně honosně. A tady je to napsané latinkou. No a tadyhle mají zřejmě označená čísla, kde ještě je možno pohřbívati. Tak jsme dorazili do 41. patra dvojčat. Jsme na tom spojovacím mostu, dál nepouštějí a díváme se tedy dolů z 41. patra. Dvojčata mají asi 88 pater a musím říct jednu věc, že mají tam takovou míru, vlastně stoupáme si jako na váhu a tam se mi objevilo, že na svoji výšku bych nastavila na sebe, se vešla 268krát na výšku. Z té strany a tady už se dívám na dvojče. Jsou tu obchodní domy, centra obchodní a tady nahoře až od 41. patra to už jsou samé kanceláře. No.
Je večer 8 hodin, díváme se na televizní věž a proti ní monument krásně osvětlených dvojčat.